vás Dárek Párek, Čajklaj, Čauky a Hajky. Nedávno jsme točili video, v čem nám nejčastěji rodiče lžou. Ale ani my nejsme úplní andělci a občas rodičům v něčem trošku zalžeme. Proč? No asi proto, že zrovna nechceme, aby se na nás rodiče zlobili. Asi s námi budete souhlasit, že je to často k ničemu. Stejně to na vás nakonec praskne. Tak jdeme na to! Podíváme se na 8 věcí, ve kterých nejčastěji lžeme rodičům! Snědla si doufám tu svačinu, co jsem ti udělala. No jasně, maminka. Byla moc dobrá. Konečně domů. Svačina. Já to nechci jíst, ale mamka se zase bude zlobit. Mám nápad. Tak povídej, co bylo ve škole? Jo, dobrý. Vůbec jsem nedostala 5 ani poznámku. Cože? 5? To není možný, co mám dělat? Pomoc. 5. To je hrozný. Teda, Aničko, já to viděla. Máš poznámku. Pomoc. Mamka mě zabije. Kdo snědl ten zákusek pro návštěvu a kdo tady udělal ten bordel? Je fuk, co se stalo. Já to prostě nebyla. Ten je dobrý. Schůzky, takže máš poslední možnost mi říct, jestli nemáš nějaký průšvih. Neboj, prosím tě, žádný průšvih nemám. Paní Toporová, vaše dcera má dost špatné známky, hodně poznámek, takže to vypadá na 2 schování. Počkat, to jste se určitě spletla, já jsem Toporová, sr. Ne, mám tady fakt Toporová. Jo a ještě jedna věc, aby vaše dcera tolik neběhala za těma klukama. Já ji zabiju. Doufám, že jsi uklidila ten pokoj, jak jsem ti řekla. Jo, uklidila a nemusíš se chodit dívat. Skvělej, jste úžasný. Wow, to vypadá skvěle. A je to hotovo. Tady mám vinec, to bych asi měla uklidit, ale napřed si dělám další sliz. Snědla si oběd, doufám, že jo, když ti ty obědy platím. Jo, bylo to moc dobrý a vůbec se místo oběda nešla s kámoškou do mekáče. Fuj, co to je? To je hnusný. To fakt jíst nebudu, se mi to chce zvracet. Ty naší jídelně je to čím dál horší. Jo. Ale půjdeme radši do mekáče. Jo, to je super nápad. Jo, ale neříkej to mý mamce, jo. Neboj se. Fuj. No a co kluci, líbí se ti nějakej? Ježíš, fuj kluci, nesnáším je a vůbec se s nima nebavím. Thank you.
už je pozdě, běž už spát, zítra vstáváš do školy. Jo, už jsem v posteli a vůbec neplánuju 2 hodiny psát s kámoškou a sjíždět TikTok. Co to je? Co? Budík do školy? Cože? To jsem vůbec nespala? Mamky, taťuldové, omlouváme se. My víme, že se lhát nemá. Jsou prostě situace, kdy se nám to zdá jako dobrý nápad. Ani nevíme proč. Tohle je přesně jedno z videí, u kterého bych byla radši, kdyby ho mamka neviděla. My se s vámi pro dnešek loučíme. Už teď se těšíme na další video. A vy? U dalšího videa. Čau. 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 Pac a pus.